Pěkný den, já vás zdravím, já vás vítám u dalšího z hodnocení projektu 52 fototýdnu, těch fotografií, které jste do něj nahráli, zase hodnocení s uvozovkou, říkám tady spíš takový svůj názor, vy si přeberte, jestli pro vás má nějakou váhu nebo nemá a doufám, že budeme pak zase pod videem třeba na YouTube se nějak bavit o tom, jestli s tím souhlasíte, proč s tím souhlasíte, proč s tím nesouhlasíte a tak dále, a tak dále. Ať máme nějakou diskuzi o tomto, přece jenom je tady tenhle ten projekt. Tak. Pojďme na to, co bylo zadání. Zadání byl úsměv. Vyfotit úsměv. Já mám rád takové ty jemné úsměvy. To je fotka, stará fotka z ateliéru. Tohle je, myslím si, že fotka, která se mě pro to téma úsměv líbí hodně. Nejsem si jistý, jestli je to šklep, unavený nebo úsměv. Myslím si, že to je úsměv. Myslím si, že to je spíš úsměv. Tady mě to nevadí, když jsou vyceněné zuby a tak dál. Jinak obecně, když fotím, tak mám radši tady tenhle ten jemný úsměv. Tak, pojďme se podívat na to, jak jste se s tím vypořádali vy. První snímek, i takové samozřejmě, tam očekávám, že budou nějaké hrátky s tím zadáním, nebo je to úsměv jenom u lidí. Takže tady tohle, myslím si, že nápad super. Asi k tomu není nic zapotřebí, co říkat. Myslím si, že dobrý nápad. Hezký, jemný úsměv. U toho portrétu trochu nějaká agresivní úprava. Přijde mi, že tady jsou vidět tahy štětce ve tváři na pár místech. Takže opatrně s tím retušováním, ale úsměv dobrý. Zajímavé pojetí toho snímku, já bych ho srovnal. Překlápí se mi to celé doprava, což může být způsobeno tím vínem taky. Já bych tady z toho bych udělal svislici a ten snímek bych hezky srovnal. Dobrý úsměv, trošku neostrý mně přijde. Přijde mě to lehce máznuté, ale myslím si, že ta emoce je dobrá velice. Tak, sice zadání je úsměv, ale na to, aby úsměv fungoval jenom sám jako úsměv, tak to je velice obtížné toho dosáhnout. Většinou totiž je zapotřebí vidět i oči k tomu, aby člověk věděl, že se někdo směje. Tady navíc hodně prvků, které tam jsou zvláštní. Jo? Ta ruka pod tou bradičkou je i tady trošku uřízlý ten úsměv. Opatrně s tím. Moc hezká fotografie. Myslím si, že tady to je velice přirozený úsměv toho hudebníka, který si užívá tu hru na housle. Myslím si, že je hezká povedená fotografie i barevně. Okno vzadu vůbec neruší. Snad jediné, co mě tady trošku mrzí, je tady to kytarové pouzdro, ale jinak si myslím, že je velice příjemný snímek, tady ten detail. Hezká fotka do rodinného alba asi, ale pozor tady na to rozmazání kolem, co je. Jo, pozor tady na ty efekty, úpravy, které prostě jsou na první pohled vidět a nepůsobí to fakt moc dobře. Je otázka, jestli to rozmazání vůbec něčemu pomohlo, jestli ten polštář jako tam něco dělal, jestli tam něco způsoboval, nebo ta deka, nebo na čem to leží, jestli to nějak vadilo jako v tom záběru. Jo. Pozor tady na ty agresivní úpravy. Tahle fotka mě hrozně baví tím, jak je tonálně položená. Strašná škoda, že tam není vidět trochu víc z těch očí. Ty tváře, toto je perfektní, ale trochu víc z těch očí, kdyby bylo vidět, tak by to byla jako fakt perfektní fotka. Takhle se mně líbí. Mohla by být super, kdyby tam bylo víc očí. Tak, tady mám co říct. Za prvé, chválím za to, že jsou ty hlavy úplně na sobě. Lidé tady toho strašně podceňují, když fotí portrétované dvě osoby. Myslím si, že to, když jsou hlavy u sebe, tak je jediný správný způsob poslat, jak to vyfotit. Protože jakmile je tam jakýkoliv prostor, tak na fotografii je ten prostor výrazně velký. Tady tohle myslím si, že při tom focení to mohlo působit klidně nepřirozeně, mít ty hlavy fakt na sobě, ale na té fotografii to působí pro mě přirozeně. Co vytknu naopak tomu snímku je, že tady ta perspektiva nebo ten úhel, pod kterým je focena ta tvář, tak není ideální z hlediska nosu, protože nos, jakmile, může to být i malý nosík, jakmile
člověk sklopí hlavu nějakým způsobem a je focen pod konkrétním úhlem a ta linie toho nosu začne protínat jiné linie, třeba rty nebo, nedej bože, linii úst, tam, kde se rty potkávají, tak najednou ten nos, i když normálně vůbec to není nějaký frňák, je to normální nosík, tak tím, že protíná najednou nějakou linii, tak se opticky výrazně, jako fakt hodně zvětšuje. A myslím si, že to je případ i tady téhle z té části toho snímku, se kterou já bych si pohrál trochu. Tady s tímhle s tím bych si lehce pohrál. Tam jedno řešení může být to, že ta paní si se trošku posune, nebo slečna se trošku posune, tím pádem sice bude mít tu hlavu na hlavě, ale pod jiným úhlem vůči fotoaparátu, takže ten nos se dostane lehce výš a dostane se pryč z té linie. A prostě pohrál bych si tady trošku tady s tím prostorem, aby to působilo, řekněme, přirozeněji. Hezká momentka. Hezká momentka. A pokud toho člověka znám, tak si myslím, že takováhle fotka se mu bude líbit. Jasně, líbí se mi to, škoda tady toho baráku, který tady vylízá, možná trošku nižší, dostat ty balonky víc do oblohy, škoda toho baráku. Jasně, i takový úsměv, tady spíš chválím to, že si toho autor všiml a myslel na to, když šel. Celkem hezký portrét, myslím si. Líbí se mi, že tady není žádné, tady to z toho ostré světlo není v obličeji, není v té portrétní části. To znamená, že tady je to světelně vyrovnané velice hezky ten snímek. Vyhodil bych ten tenisák asi a co já bych udělal určitě, pohrál bych si s vyvážením bílé. Tady je vidět, že všechna ta zelená tráva, zelené listí, všechno se odráží v pleťovkách, takže tady pod tou bradou je hromada zelené barvy. V obličeji je hromada zelené barvy, která se mi tam všude odráží. Takže já bych se snažil v postprocesu buď ubrat zelenou, lokálně třeba jenom v tom obličeji, nebo možná na celém snímku, saturaci zelené barvy, nebo prostě si pohrát s tou pleťovkou tak, abych tam vytáhl červenou a dostal se na hezké pleťové tóny, ne zelené. Jednoduchá fotka bohužel není ostrá tam, kde by měla, tam, kde bych chtěl, aby byla ostrá. Tady ten krček žirafy není úplně ostrý, takže ta kompozice jako taková... Zase, možná do rodinného alba je to OK. Tak, tady dobrá momentka, problém je trošku v tom, že tam chybí kontext toho snímku. Jo? Slečna se na něco dívá, něčemu asi fandí nebo něco, nebo se vzdává. Ne, něčemu fandí a já nevím čemu, nevím, co vyvolává tady tu emoci, nevím, jestli drží něco nad hlavou, nebo jestli tam má jenom ruce fandící. Chybí mi tam ten kontext, je to příliš velký výřez na mě, fakt příliš velký výřez. Protože ten pohled není na kameru, není to tak, že by se tvářila kvůli tomu, že je focená, aby ukázala, jak se umí smát. Je to součást něčeho, co se, nějaké scény, která se před mnou odehrává. A já nevidím jaká, jsem najednou úplně mimo z toho kontextu. Tady naopak je to perfektní, co se týče v podstatě skoro všeho. Jo? Zachycuje tu atmosféru, zachycuje to, kdo to je, co dělají, a je ten výraz je velice upřímný. Škoda, že není perfektně ostrý. Myslím si, že by to bylo lepší, kdyby byl perfektně ostrý. Nemyslím si, že mě to nějak zásadně vadí, protože ten snímek jako takový se mně fakt líbí. To stejné, co jsem říkal o dva snímky zpátky. Chybí mě tady kontext. Chybí mě tady, co to mají za medaile na krku, kde se to odehrává, na co se dívají, čemu se smějou. Proč jsem to fotil, jo? Chybí mě tady kontext trošku. Dobrý výraz, možná na mě příliš, tady už je to prostě přepal a mně už se to nelíbí, jak je to agresivní ten přepal. Ta barevnost nechám na fotografovi. Barevnost asi, je to
Můj osobní názor je, že to už je hodně kontrastní nebo hodně saturované, ale myslím si, že tady tenhle ten styl fotky si najde svoje příznivce. Hloubka ostrosti si myslím, že je dobrá, ta kresba vzadu je dobrá. Snažil bych se vyhnout těm přepalům a já řeknu opatrně tady s těmi efekty. Jo? Opatrně s efekty těch odlesků, objektivů a tak dál. Když to není uděláno dobře, tak to je taková pěst na oko trošku. Takže pohrát si, když tak tady s těmi, pokud je tam chci mít, jakože neříkám nic proti tomu, aby tam nebyli, ale když už, tak si s tím fakt trochu víc vyhrát asi. Hezký, upřímný úsměv. Klidně si myslím, že by si to mohl nastavit někdo jako profilovou fotku někde na Facebooku nebo tak. V pohodě, pojďme dál. Tak, tady sice vím, co kočky jsou zač, že mají v kombinézi, jo, asi nějaký závod, ale nevím, čemu se smějou, nevím, jestli je to výraz toho, že dojeli, nevím, nechápu ten moment, který se tam odehrává na to, abych to... Chápu ten úsměv, ale nevím proč, nevím, jestli to je to, že byli první, nebo to, že dojeli čtvrtý a usmívají se takovým tím cynickým, že mají tu bramborovku. Chybí mě tam prostě ten kontext. Tady je mi ten kontext jakoby celkem jasný z té pózy, z toho pohledu, z toho oblečení. Škoda toho, že tady leze jakési auto, kterému ani ta hloubka ostrosti nepomůže. Jo. Takže kdyby tam bylo všechno zelený, tak by to byla pecka. Takhle je tam takový pomyslný bodík minus, ale jinak si myslím, že velice, velice hezká fotka. Čistá grafika, myslím si, že dobře vyfoceno, nemám s tím problém. Přefocená fotka, je to možný. Je to veselý úsměv, ale je to přefocená fotka asi nebo něco. Jo. Takže jakoby tady není asi moc co hodnotit fotograficky. Tady máme zajímavý portrét. Do rodinného alba proč ne? Problém mám s tím, že ta holčička má prostě odvrácenou hlavu pryč. Škoda, že se nedívá na ten fotoaparát taky. Jo. Takhle je ta fotka je teďka taková poloviční. Pozadí hezky izolovaní jsou. S tím vůbec nemám problém. Oříznutý je to, si myslím, dobře. Ten pohled pryč, to zabíjí tu fotku, protože to je to, co tam chci vidět, jo? Ten pohled toho děvčátka. Tak. Psí oči dobré, toto všechno ok. Nevadí mě ta postava, která tam, to chápu, že to fotograf chtěl vyfotit. Nejsem si jistý tím umístěním té postavy. Jestli by nebylo lepší dát kousek dál, pryč z toho úsměvu, jako, nebo možná na druhou stranu, možná kdyby byla tady někde pryč fakt od toho čumáku, takže by to bylo lepší. Teďka je taková skoro uprostřed, ale vlastně ne úplně uprostřed. Myslím si, že to je ta pozice je taková těžce hraniční, ale líbí se mi ten nápad, líbí se mi ta scéna jako taková, líbí se mi to v podstatě všechno až na to umístění té postavy. Kontext. Chybí mě tady kontext. Nedívá se do kamery chlapec, dívá se někam vlevo ode mě, takže nevím, na co se usmívá, proč se usmívá, nerozumím tomu kontextu, jo? Pozor na to. Buď chcete udělat portrétní snímek, který jenom vyjadřuje emoce nějaké, anebo chcete ukazovat kontext. Tady je tam hodně prostoru, chlapec se nedívá do foťáku, dívá se pryč, něčemu se usmívá. Já chci vědět čemu, proč se usmívá a tak dále. Není to portrétní fotka. Tady ten kontext nějaký je prostě. Jo? Je to hezká momentka, si myslím, velice hezká momentka z nějaké svatby. A myslím si, že fakt hezky zachycená ta emoce na vrcholu. Hezká podařená fotka. Já bych tady toho, když už tam chcete mít, tak bych to posunul dolů. A i tady mě trochu chybí ten kontext a prosvětlení těch psích očí. Já bych chtěl prostě kontakt s těmi očima, s těma očima mít kontakt na těch fotkách. Tady mám kontakt úplně se vším.
ale zase mě tam chybí prostor kolem. Tady je to příliš stěsněné na toho delfína. Příliš je to těsný ten záběr. Já bych chtěl, aby byl volnější. Řeknu jednu věc. Já mám rád zorničky. Teďka jsme vydali knížku Headshot. Peter Hurley tam říká něco, s čím já strašně souhlasím. Oči, do kterých se pere bleskem, tak se ta zornička roztáhne a je největší plocha toho oka je černá, což mně osobně se nelíbí. Já mám rád, když je v oku co nejvíc duhovky. Já jsem to řekl na začátku špatně. Mám rád, když je v oku duhovka, kde je ta barva, kde je... Jo, ta duhovka, to je to ono pro mě. A proto... já mám radši, když je tam víc duhovky. Velice těsný ořez, dokonce tak těsný, že to uřízlo tlapičky a nevím, jestli se pes úspěje směje. Dobrý úsměv, rušivý prvek, rušivé prvky. Eliminovat rušivé prvky se snažte na fotografiích. Tak, tady je to neštěstí, tady ty oči dokonce jsou na tom záběru a jsou uřízlé v půlce těch očí. To znamená, že to nejdůležitější pro mě, co na té fotce je, tak je tam přiznáno natolik, aby mě dráždilo, že to tam není celé. Kdyby to bylo jenom ten čumák, tak bych nějakým způsobem řekl, možná bych tam raději oči, ale beru ten čumák, že je takovýhle. Že to je fotka čumáku prostě. Když tam ty oči nejsou, nebo když tam ty oči jsou jedno tady z půlky, jedno vůbec, tak s tím těžce bojuju. Hezká fotografie, hezký úhel záběru, krásný jemný světlo, perfektní kontrast. Spousta fotek tam byla tady tohohle typu. Někdo se takhle usmívá a takhle je to oříznuté. Tady já vidím, na co se ta paní dívá a čemu se směje. A vidím přesně, co jí baví na tom, co dělá. Vidím ten prostor kolem a myslím si, že to je fakt dobrá fotka. Fakt hezká fotka. Technicky i tím, co se snaží říct. Tahle je taky dobrá. Tato je taky dobrá fotka. Ten úsměv, vidím ten kontext, vidím, co se tam odehrává, co to má říkat. Dobrá fotka. I tohle, i když tady bych si třeba počkal, než tady slečna odejde, aby se mě to trošku vyčistilo, tak chápu ten kontext. Borci doběhli, mají medaile kolem krku a jsou rádi, že doběhli. Jo? Když to porovnám s těmi cyklistkami dvěma, s těma dvěma cyklistkama, co tam byly předtím, tak tam jsem viděl akorát ty dvě usmívající se cyklistky, ale nebylo to oslava vítězství, nebylo to nic. Bylo to jenom prostě, že se spolu baví a něčemu se smějou. Tady jasně vidím, proč to je focený, s jakým cílem. Až si to otevřu za 10 let, tak budu vědět, co se dělo. U těch dvou cyklistek si to otevřu a řeknu si, Ježiši, to jsme byli na nějakém výletě tenkrát a já ani nevím, co se tam vlastně dělo. Jo? Ježiš, jediný, co si řeknu, tak maximálně jako Ježiš, Mařence tady bylo XXX a to byly časy. Jo? Ale už nevím nic z toho, co se tam dělo ten den v ten okamžik. Velice jednoduché, pozor tady, i tady u takhle jednoduché scény, pozor na to, jak je to těsně zarámováno. Jsme zpátky na začátku. Buď dělám, řekněme, grafickou práci nebo produktovou a portrét, řekněme, patří do té produktové části, jo, která snažím se zachytit jenom portrét. OK. A nebo říkám nějaký příběh. A pokud říkám nějaký příběh, tak z té fotografie by mělo být patrné, co se snažím říct za příběh, co se snažím předat. Byly tady snímky, které byly velice dobré, které to zvládly perfektně. Byly tady snímky, které to nezvládly. Doufám, že se z toho poučíme všichni a zase do příště mějte se krásně, ahoj.